O předminulém víkendu se v neděli na zimním stadionu v Olšinkách odehrálo hokejové utkání Hlinsko-Pardubice. Domácí hráči potvrdili vysoké vítězství z prvního kola i v posledním utkání roku 2011 výhrou. Zápas tentokrát po tvrdém boji skončil pro hlinecké příznivě o jednu branku. Za hlinecké se nejprve do soupeřovy branky trefil Pavel Kavalír ve 14. minutě. O 4 minuty později přidal další branku Tomáš Wolf a trojici domácích střelců doplnil ještě ve 30. minutě Ondřej Šulc. Stav utkání 3-0 vyburcoval hosty z Pardubic k větší aktivitě a to přineslo dvě branky soupeře. Ve 33. minutě snížil na 3-1 Pavel Ludvík. V 51. minutě se k němu přidal ještě Evžen Musil, ale na hlinecké to již nestačilo. Závěrečné skóre utkání Hlinsko-Pardubice tedy 3-2. Sousedovi v tabulce tak hlinečtí utekli o 3 body a mají velkou šanci postoupit do druhé části soutěže mezi první šestici, která bude hrát o play-off. Zbývající utkání první části budou sehrána v Poličce 4. ledna a na domácím ledě domácí nastoupí proti Skuči v neděli 8. 1. Utkání bude mít zvláštní příchuť, protože za Skuteč nastoupí hned 3 hlinečtí hráči, kteří jsou zde na hostování.